34. 34. 34. 34. 34. В поезде. Ve vlaku. Ve vlaku. Vo vlaku. Vo vlaku. Это поезд до Берлина? Je to vlak do Berlína? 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 Когда этот поезд отправляется? V kolik hodin ten vlak odjíždí? V kolik hodin ten vlak odjíždí? Kedy odchádza vlak? Kedy odchádza vlak? Когда этот поезд прибывает в Берлин? V kolik hodin dorazí ten vlak do Berlína? V kolik hodin dorazí ten vlak do Berlína? Kedy príde vlak do Berlína? Kedy príde vlak do Berlína? Извините, разрешите пройти? S dovolením mohu projít? S dovolením mohu projít? Prepáčte, môžem prejsť? Prepáčte, môžem prejsť? По-моему, это мое место. Myslím, že toto je mé místo. Myslím, že toto je mé místo. Myslím si, že to je moje miesto. Myslím si, že to je moje miesto. По-моему, вы сидите на моем месте. Myslím, že sedíte na mém místě. Myslím, že sedíte na mém místě. Myslím, že sedíte na mojom mieste. Myslím, že sedíte na mojom mieste. Где спальный вагон? Kde je spací vůz? Kde je spací vůz? Kde je lôžkový vozeň? Kde je lôžkový vozeň? Спальный вагон в конце поезда. Spací vůz je na konci vlaku. Spací vůz je na konci vlaku. Lôžkový vozeň je na konci vlaku. Lôžkový vozeň je na konci vlaku. А где вагон-ресторан? В голове поезда. A kde je jídelní vůz? Vepředu. A kde je jídelní vůz? Vepředu. A kde je jedálenský vozeň? Na začiatku. A kde je jedálenský vozeň? Na začiatku. Можно я буду спать на нижней полке? Mohu spát dole? Mohu spát dole? Môžem spať dole? Môžem spať dole? Можно я буду спать на средней полке? Mohl bych spát uprostřed? Mohl bych spát uprostřed? Môžem spať v strede? Môžem spať v strede? Можно я буду спать на верхней полке? Mohl bych spát nahoře? Mohl bych spát nahoře? Môžem spať hore? Môžem spať hore? Когда мы будем на границе? Kdy budeme na hranici? Kdy budeme na hranici? Kedy budeme na hranici? Kedy budeme na hranici? Как долго поезд идет до Берлина? Jak dlouho trvá cesta do Berlína? Jak dlouho trvá cesta do Berlína? Ako dlho trvá cesta do Berlína? Ako dlho trvá cesta do Berlína? Поезд опаздывает? Má ten vlak zpoždění? Má ten vlak zpoždění? Má vlak meškanie? Má vlak meškanie? У вас есть что-нибудь почитать? Máte něco na čtení? Máte něco na čtení? Máte niečo na čítanie? Máte niečo na čítanie? Здесь можно что-нибудь поесть и попить? Je tady možné koupit něco k jídlu a pití? Je tady možné koupit něco k jídlu a pití? Môžem tu dostať niečo na jedenie a pitie? Môžem tu dostať niečo na jedenie a pitie? Разбудите меня, пожалуйста, в 7 часов. Můžete mě vzbudit v 7 hodin? Můžete mě vzbudit v 7 hodin? Zobudili by ste ma o 7? Zobudili by ste ma o 7?